Již po šesté se sjeli do Hněvošic nadšenci sportovní kinologie, aby předvedli, jak mají své psí miláčky vycvičené. Kinologický klub Hněvošice tady pořádá šestý ročník Hněvošického závodu ve sportovní kinologii. Celý závod byl rozdělen do čtyř kategorií. Závodí se ve čtyřech kategoriích, Z2-1, Z2-2, i po jedna, i po tři. Je to vlastně v obraně a v poslušnosti. Stopy jsou vynechané z důvodu počasí. V rámci poslušnosti museli pejsci předvést například různé pokyny. Je to třeba chůze u nohy, odložení, skok přes překážku, aport. Jsou to různé cviky podle těch kategorií, jak jdou postupně. Další části celého klání byla obrana. Sjelo se zde více než 20 dvojic. Máme tady 24 lidí, závodníků, kteří jsou vlastně do těch čtyř kategorií rozdělení, takže většinou to vychází po šesti lidech. My jsme nesmírně rádi, že vlastně kinologický klub už pořádá šestý ročník letos, i když to počasí letos nevychází, ovlivnilo to i návštěvnost místních občanů, ale i přesto jsme rádi, že se zúčastnilo tolik závodníků. Zastoupení v tento den měli hned tři kraje. Přijeli ze Zlínského kraje, Olomouckého kraje a Moravskoslezský kraj. Vše přišel podpořit také starosta obce. Kinologický klub patří k těm menším klubům u nás, co se týče členské základny, proto jsme rádi, že vyvíjejí aktivitu poměrně velkou, za což jim patří velké poděkování, protože sem přijedou lidé až ze Zlínského kraje, z Olomouckého kraje a přece jenom se to jméno těch Hněvošic šíří dál i mimo ten Moravskoslezský kraj. Tento ročník zasáhlo opravdu mrazivé počasí a tak bylo nutné se opravdu připravit nejen na splnění úkolů, ale i na zimu. Momentálně probíhá vlastně obrana, což znamená, ze startu je obíhání za stěn a potom je vlastně zakus do rukavu na figuranta. Já si myslím, že jim to jde výborně. Jo, je sice zima, ale všichni jsou natěšení, takže to dopadne výborně, určitě. Všichni budou spokojení. Mimo věcné ceny čekali na ty nejlepší také putovní poháry. Závod je o putovní pohár, který si rozdělí vlastně dvě skupiny. A je to Z2 a IPO 3. A vítěz těch dvou skupin získá putovní pohár. Absolutním vítězem šestého ročníku hněvošických závodů v kinologii se stal Jiří Koudela z Dobřečova. Blahopřejeme. Já bych se chtěl poděkovat všem sponzorům. Je to Fitmin, Bonton, jo, je to plno těch zajímavých spolků, co tady jsou z Hněvošic. A moc jim děkujeme. Z Hněvošic Markéta Plačková.